Koukej, Honko, viděla jsi někdy, jak kvetou palmy? Já ještě ne, jo. Takhle ti to teda ukazuju, takhle kvetou ty palmy. A je to tady krásné místo, jsem na Krétě, po čtvrtý v životě, jo. A moc tě pozdravuju vždycky, když jsem někde tak na cestách, protože si vždycky představuju, jak bychom to všechno krásně prožívali, kdyby jsme mohli spolu cestovat, jo. Tak kávě, jestli takhle bychom to udělali, bychom jeli takhle, koukali, plavali bychom ráno a potom bychom takhle jeli se podívat na něco hezkýho, nějakého hradu, nebo nějaký starý vesnice, nebo bychom někoho navštívili, jako nějaký ty místní lidi, jo. No dobře, a měli bychom takhle malý autíčko, jo, no, mě bychom měli Leona, jo, a flétnu a kytáru vzadu tamhle, no, dobře, no tak, a tak bychom vzali kytáru a flétnu a Leona a šli bychom si třeba odpočinout tady, sedli bychom si na lavičku tady u studánky ve stínu, protože v těch jižních zemích je přes poledne veliký vedro, takhle bychom Leona bychom dali takhle nahoru na studni, aby nám tady jako, kdyby se to jmenovalo, jsme to pojmenovali studna, nebo studánka, nebo voděnka u Leona, jo. Takhle bychom koukli, jestli ještě takhle. No, že tam trošku tý vodičky teče, že jo. Tak bychom si naplnili naše flašky, bychom měli stejnou vodu na cesty. No, a potom bychom si tady sedli, koukali bychom na ten větříček, jak se prohání v korunách javoru, což je dost vzácný tady. Máme hodně kousek a obloha modrá, jo. Obloha nedotčená modrá, teplo, jo. A vzali jsme si pomeranče a normálně bychom si je zapískali, jo. No nebo jsme bychom si prostě četli v knížkách a měli bychom polední klid a sněli bychom si a koukali bychom do mapy, kam se pojedem. Tak Johanko, ty moje malá pohanko, tady se mi o tobě zdálo před 7 lety. Takže tě mám rád a pískám ti s ptáčkama. Když si na tebe vzpomenu, pa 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 pa, hezky pod palmama se rozběhnu. Da, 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 da. Nebo po písku a do vody skočím. Da, da, da. Modrá, zelená, no ještě je chladivá, protože je teprve jaro. Da, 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 da. Co pak asi děláš? Když na zlatý návrší ve zdíbech usedáš, co pak asi děláš, Johanko? Ty moje palmová panenko. Da, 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 da. Ty pak víš, že i sám velký Odysseus přirovnával královny starých říší k mladým štíhlým palmám. Kolem letěl Brundibár, ale to nejsem já, nejsem Brundibár. Pomenu si na tvou maminku. Veselou usměvavou a chandělku Michalku. A jako Odysej se na ní ve vzpomínkách podívá. O královna říší ostrovních byla to štíhlá jak palma běhala. Jdem na to. Takže, holky moje,
Odysseus, Ilias, jo. Odysseus putoval 22 let, než dostal se na rodnou Ithaku. A já už 7 let taky normálně putuju po těch jižních ostrovních, severních, horských a jezerních lesních říších, jo. A myslím si na vás, jo, jo. Takže je z toho aspoň velká pohádka. Ahoj, Johanka! Štíhlá pámová panenko! Auto jede kolem. Ahoj, Michálko! Štíhlá pámová! Jak ti říkám? Archandělko, protože jsi mě z nebe pásníků schodila. Jak archanděl Michal na hříšníka se na mě teda sklonila. Ale to už je dávno, teďka už je znova psáno, že začíná nám doba květnová, když už ty palmy kvetou. Už mě ta flatna je zacpaná, jo. Tak holky, už palmy kvetou, dáme na cestu se světou, jo. Ta světa je něco krásného, tato světa. Tak ahoj.